Vážení a milí posluchači, krásný a příjemný dobrý večer vám ze studia Berlín Svobodného rádia přeje Zdeněk Chytra a ve vysílání zdravím, jak už tradičně, i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, slyšíme se? Slyšíme, ahoj, dobrý večer. Tak, než se dostaneme k dnešnímu tématu, tak já mám jenom takovou aktuální zprávu a ta se týká politického dění v Německu. Dnes v německém Bundestagu, v německém parlamentu proběhlo první čtení novelizace zákona o ochraně před infekcemi, takzvaného Infektionsschutzgesetz, kdy touto změnou v podstatě Angela Merklová převezme v Německu veškerou politickou moc. Převezme ji samozřejmě se svými ministry, jako za spolkovou vládu, a ta jednání nebo ten průběh byl velice živý, protože Merklová tam opravdu od spousty poslanců schytala dost ostrou kritiku. Nicméně příští týden se o tomto zákoně bude na půdě německého parlamentu jednat znovu a je již jasné, že Merklová v podstatě tu absolutní moc nad celým Německem převezme. Více se potom můžete od 21.30 dnes večer dozvědět ve zprávách. Takže to jen na začátek. A samozřejmě jako tradičně my dnes začneme téma, které se nás všech týká, a to tématem Agenda 2030 pro udržitelný rozvoj, a to jako nástroj k nastolení takzvané nové normality. Vy posluchači budete samozřejmě nebo můžete posílat své dotazy pomocí SMS v průběhu této první části, a to na telefonní číslo 605 760 791. No a potom v druhé části můžete na toto číslo i telefonovat. Tak, to je ode mě na úvod a nyní tedy k avizovanému tématu. Agenda 2030 pro udržitelný rozvoj je skutečně nástrojem k nastolení nové normality, a to samozřejmě v rámci velkého resetu. V září 2015 přijalo Světové společenství na půdě Valného shromáždění Organizace spojených národů společné cíle udržitelného rozvoje, kterých má být dosaženo do roku 2030. Jedná se o dlouhodobý a ambiciózní program ve všech oblastech lidského konání. K naplňování celosvětově platné a uznávané agendy 2030 a cílů udržitelného rozvoje se zavázala i vláda České republiky. Já zdůrazňuji, že agenda 2030 pro udržitelný rozvoj je závazná smlouva. Do podmínek České republiky je převádí takzvaný strategický rámec Česká republika 2030
přijatý vládou v roce 2017. Ať se mohou na první pohled zdát cíle agendy 2030 jakkoliv honosné, cena za jejich naplnění bude pro většinu občanů až příliš vysoká. Zaplatíme ji nejen vzdáním se svých občanských práv a svobod, ale i svým majetkem a penězi. No a nyní si povíme něco trošičku k historii a návaznosti na další závazné mezinárodní smlouvy a dohody. K dosažení cílů Great Reset, tedy Velkého resetu, nazývaného také jako čtvrtá průmyslová revoluce, vede plnění několika mezinárodních dohod, které se sice tváří jako nezávazné, ale v konečném důsledku jsou pro signatářské státy více než zavazující. Jedná se zejména o agendu 21, což je programový dokument OSN, no a jeden ze základních textů udržitelného rozvoje. Je to komplexní dokument, který schválila Organizace spojených národů na konferenci OSN o životním prostředí a rozvoji, zvanou též jako summit země. Konference se konala 3. až 14. června v roce 1992 v brazilském městě Rio de Janeiro. U zrodu agendy 21 stál za tehdejší Československo federální ministr životního prostředí Josef Vavroušek, který tehdy vedl československou delegaci. Agendu 21 nebylo ale mnoho států schopno plnit. Někde dosáhly výsledky v plnění akčního plánu podle tvůrců této agendy záporných hodnot a situace se tedy v daných oblastech ještě více zhoršila. Na agendu 21 volně navazuje potom takzvaná deklarace tisíciletí a program rozvojové cíle tisíciletí. Oba tyto programy jsou z roku 2000. Tyto projekty měly stejně jako Agenda 21 jen částečné úspěchy, tedy v očích jejich tvůrců, ale zlepšení, které dosáhly, není pro jejich tvůrce zdaleka dostačující. Cíle udržitelného rozvoje OSN na tyto dohody dále navazují a vytváří program na následujících 15 let. To znamená mezi lety 2015 a 2030. Tyto cíle byly přijaty v září 2015 na summitu OSN v rámci takzvané Agendy 2030, Přeměna našeho světa, Agenda pro udržitelný rozvoj 2030. K dalším navazujícím dohodám, vedoucím k cílům Velkého resetu, potom patří akční program OSN z Addis Abeby o financování rozvoje, ve kterém se země zavázaly ke spolupráci v oblasti technologií a inovací a potvrdili své závazky, opět zde máme tu závaznost, závazky k poskytování oficiální rozvojové pomoci. Významný vliv má dále také Pařížská dohoda, kterou přijaly smluvní strany rámcové úmluvy OSN o změně klimatu, a to v prosinci 2015, a přijetí Sendajského rámce pro omezování důsledků katastrof 2015 až 2030. Tak. A tady je nutné ještě, nebo si myslím, že je důležité ještě zmínit jeden důležitý fakt. Po
Posluchači, stejně tak jako ty, Jirko, si jistě pamatuješ na smlouvy, které se nám snažila vnutit buď to OSN a nebo Evropská unie, potažmo oboje, a to například Dublin 4 nebo globální pakty, migrační globální pakt a uprchlický globální pakt. A tyto smlouvy se právě odkazovaly na agendu 2030 pro udržitelný rozvoj. Já si jen tak matně vybavuju, že i na akční program OSN z Addis Abeby o financování rozvoje, tam se na ten se odkazoval tedy hlavně oba dva ty globální pakty a tak dále a tak dále. Samozřejmě ty mezinárodní smlouvy jsou nejen závazné, oni jsou mezi sebou velice úzce provázané a ještě je tady potřeba zdůraznit jednu skutečnost nebo připomenout, a to tu, že Donald Trump, bývalý americký prezident, mezi prvními věcmi, které udělal při nástupu do prezidentského úřadu, tak on vypověděl právě ty pařížské dohody. Já osobně jsem byl trošičku v šoku z toho, když byl nakonec vyhlášen Joe Biden americkým prezidentem, že mezi první reakcemi Andreje Babiše, českého premiéra, bylo vyjádření, kde sdělil nebo kde uvedl, že se těší, ne, že ho těší, že se USA opět připojili k Pařížské dohodě a že se těší na plnění vlastně těch cílů, těch pařížských dohod a na vzájemnou spolupráci. Takže to jen tak pro zajímavost. Ale vraťme se nyní k té agendě pro udržitelný rozvoj 2030. Cíle agendy 2030 jsou, jak jsem zmínil, na první pohled velmi honosné a ambiciózní. Kdo by nechtěl zelenější planetu, na které neexistuje chudoba, hlad, nerovnost a která je technologicky na vysoké úrovni? Agenda pro udržitelný rozvoj 2030 obsahuje 17 cílů, které je Česká republika povinna jak na národní, tak mezinárodní úrovni plnit. No a jmenovitě to jsou. Za prvé vymítit chudobu ve všech jejich formách všude na světě. Za druhé vymítit hlad, dosáhnout potravinové bezpečnosti a zlepšení výživy, prosazovat udržitelné zemědělství. Za třetí zajistit zdravý život a zvyšovat jeho kvalitu pro všechny v jakémkoliv věku. Za čtvrté zajistit inkluzivní a spravedlivé kvalitní vzdělávání a podporovat příležitosti celoživotního vzdělávání pro všechny. Pátým bodem je dosažení genderové rovnosti a posílení postavení všech žen a dívek. Šestým bodem je zajištění dostupnosti vody a sanitačních zařízení pro všechny a udržitelné hospodaření s nimi. Za sedmé, zajistit přístup k cenově dostupným, spolehlivým, udržitelným a moderním zdrojům energie pro všechny. Dalším bodem je podporovat trvalý, inkluzivní a udržitelný hospodářský růst, plnou a produktivní zaměstnanost a důstojnou práci pro všechny. Devátým bodem je vybudovat odolnou infrastrukturu, prosazovat inkluzivní a udržitelnou industrializaci a podporovat inovace.
Desátým bodem je snížit nerovnost uvnitř zemí i mezi nimi. Za jedenácté vytvořit inkluzivní, bezpečná, odolná a udržitelná města a obce. Dalším bodem je zajistit udržitelnou spotřebu a výrobu. 13. bodem je přijmout bezodkladná opatření na boj se změnou klimatu a zvládání jejich dopadů. Za 14. chránit a udržitelně využívat oceány, moře a mořské zdroje pro zajištění udržitelného rozvoje. Za 15. chránit, obnovovat a podporovat udržitelné využívání suchozemských ekosystémů, udržitelně hospodařit s lesy, potírat rozšiřování pouští, zastavit a následně zvrátit degradaci půdy a zastavit úbytek biodiverzity. 16. bodem je podporovat mírové a inkluzivní společnosti pro udržitelný rozvoj, zajistit všem přístup ke spravedlnosti a vytvořit efektivní, odpovědné a inkluzivní instituce na všech úrovních. A 17. poslední bod je posílit prostředky pro provádění a oživit globální partnerství pro udržitelný rozvoj. Samozřejmě i mě se lidé ptají, nebo mi kladou jednu jednoduchou otázku, můžu citovat. Pane Chytra, já jsem četla tu agendu pro udržitelný rozvoj, ten leták, a já nevidím nic špatného na těch 17 bodech, které tam stojí a kterých máme docílit. Tak, ono samozřejmě problémem, kromě teda například tady ten bod s tou genderovou rovností, tak ten bych mezi to zrovna nepočítal, ale v podstatě celkově se dá říci, že proti těmto bodům, respektive jejich dosažení, skutečně nelze asi nic namítnout. Problém ale nastává ve chvíli, kdy se zeptáme jinak, kdy se zeptáme, jakým způsobem a za jakých podmínek těchto bodů dosáhneme. A zde najdeme právě ty odpovědi na otázku, proč je za prvé agenda pro udržitelný rozvoj nepřijatelná, a za druhé, proč je, řekl bych, nebezpečná. Než se dostaneme dále k těm bodům, tak jenom pro posluchače, my se každému tomuto jednomu bodu budeme věnovat jedno vysílání. To znamená, že my budeme mít teďkon velký reset spojený s agendou pro udržitelný rozvoj každý týden, tedy každý pátek, a máme to rozložené do 17 týdnů. Nakonec, vlastně po ukončení tohoto seriálu, z tohoto vznikne ucelená zpráva, se kterou potom budeme samozřejmě pokračovat dále, ale to si necháme někdy na příště. Tak, teď jsem mluvil dlouho já, tak já předám na chvilku slovo Jirkovi. Jirko, ještě jednou tě moc zdravím ve vysílání a předávám ti slovo. Ahoj. No, já bych i chtěl reagovat vlastně na ten dotaz, který chodí tobě. Jo. Samozřejmě, že ten rozptyl té agendy je prostě tak obrovský, jo, že pochybuju, že než někdo dočte vůbec jakoby k poslednímu bodu, vzpomene si, co bylo v tom prvním. To je, jo, že prostě to je myšmaš, jo, a na druhou stranu
Ono to sice hezky vypadá, stejně tak jako vypadají všechny volební programy všech politických stran, jo, který pak jako s realitou vůbec tak nějak jako neodpovídají, jo, tomu, jak jsou krásně napsaný. Takže asi tak, jo. Já bych teda si dovolil ještě k tomu tématu vlastně, co jsi říkal, tak rovnou rozvinout trošku od té ekonomie a ekologie, kdy jo, v Davosu hovořili o tom, že pandemie odhalila naše zranitelná místa a že i když jsme i nadále odhodláni řešit její bezprostřední dopady, musíme se také chopit této příležitosti a vytvořit ekologičtější, zdravější, inkluzivnější společnost a odolnější ekonomiky, a také urychlit pokrok směrem k cílům udržitelného rozvoje. Udržitelné cíle rozvoje nejsou ničím jiným, tedy než onou zmíněnou agendou 2030, a na důkaz propojenosti někteří nosí také odznáček této agendy, tak abyste je taky rozeznali. Je to tedy kolečko tvořené duhovými barvičkami. Mocní a chamtiví psychopati, kteří vytvořili agendu 2030, hromadí ovšem obrovské bohatství a svou odpovědnost za dopady svého počínání přenáší na světové obyvatelstvo. A o to zde také jde. V České republice nejvíce za agendu 2030 loboval již v roce 2014 tehdejší předseda vlády za ČSSD Bohuslav Sobotka a také vzbudil velký rozruch. Převzal témata, která patří spíše do agendy Pirátů a strany Zelených. Shodou okolností a náhod to bylo těsně před vypuknutím tzv. Migrační krize v roce 2015. Domnívám se, že asi to jsou teda klimatičtí uprchlíci. Ale to už by byla konspirační teorie a mnozí anarchofeťáci, tedy antifáci, by nás označili na stupnici jejich pravdy za manipulátory, ne-li rovnou za lháře. Nicméně je to konspirace stejná jako ona konspirace Velkého resetu, která je založena na pravdě. Je pravda, že plán Velkého resetu je skutečný. Je pravda, že lídři po celém světě tuto myšlenku nadšeně opakují a propagují. Je pravda, že změny, o kterých Velký reset je, by představovaly významný zásah do života občanů. Je také pravda, že jen proto, aby realizovali vizi skupiny, která může být bez nadsázky nazvána jako globální elita, nebudete vlastnit nic a budete šťastní. No, ať už Velký reset vidíte jako zářivou vizi dobra a štěstí, nebo bídy a zla, to závisí do značné míry na vašem úhlu pohledu. Agenda 2030 představuje nové myšlenky v globálním měřítku. Jde o transformaci ekonomik směrem k udržitelnému rozvoji, například prostřednictvím odpovědné spotřeby, tedy sdílené ekonomiky, ekonomiky zúčastněných stran a oběhové ekonomiky. Tento balíček ekonomických změn do sebe také zapadá. Společnosti již nebudou řízeny vedením společností, tak jak známe, ale centralizovanými zájmy jednotlivých skupin zúčastněných stran. Výroba nebude řízena nabídkou a poptávkou, ale centrálně plánována pro potřeby sdílené ekonomiky. Samotné výrobky a jejich likvidace nebo recyklace bude plánována tak, aby suroviny a zdroje zůstávaly v oběhu. Možná to zní fantasticky, nicméně problém těchto změn
je více či méně zřejmý. Aby tyto změny byly provedeny, je nutné centralizovat ekonomiku za cenu likvidace malých a středních společností a převzít nad nimi moc. Nastavit plánování výroby na úrovni státu pomocí dotační a daňové politiky a legislativně upravit využívání surovin. Dohromady tento neomarxisticko-kapitalistický moloch čtvrté průmyslové revoluce utváří centralizovanou, regulovanou a ekologicky plánovanou ekonomiku. Centralizací si tak skupina psychopatů upevní moc, regulací zlikviduje konkurenci a ekologickou politikou si zajistí trvalost surovin a zbaví se odpovědnosti za dopady. K této velké změně má sloužit agenda 2030 jako podpůrná sada nástrojů. Například, je ekologie opravdu ekologická? K tomu, aby mohly být suroviny dále využity, musí být zpracovány, a to často za spotřebování více energií než při samotné výrobě, a to i za cenu lidské práce a používání toxických látek. Nicméně odpovědnost za likvidaci nebo recyklaci již nenese výrobce, nýbrž spotřebitel. Nadnárodní společnosti nakupují suroviny, vyrábí produkty, vydělávají na prodeji a tím to pro ně v podstatě i končí. Odpovědnost za odpady a recyklaci je přenášena na obyvatelstvo, které v podstatě dotuje odpovědnost výrobce. S tím souvisí další bod agendy 2030, tedy zdravý svět bez chudoby a hladu. V současné době právě likvidace a třízení odpadů probíhá přibližně z 80% právě v zemích třetího světa, tak, aby na tom vydělali především překupníci s odpadem bez ohledu na životní prostředí a tamní obyvatelstvo. Aby jim něco zbylo, likvidace, myslím samozřejmě těm obyvatelům těch třetí zemí, aby jim něco zbylo, tak likvidace odpadů probíhá tím nejhorším možným způsobem, tedy spalováním, popřípadě zakopáváním zemi. Paradoxně, tak s dobrým pocitem horlivě třídíme a snižujeme produkci odpadů, nakonec pak tyto odpady, které nemohou být využity jinak, končí na spáleništích někde v Asii. A nenechme se ani zmást písní německé mládeže Meine Oma ist eine alte Umweltsau. Umweltsau. Umweltsau, pardon. Ve volném překladu má babička je stará ekosvině s prominutím. I takto se dá formulovat zdravější svět bez chudoby a hladu v oné nové normalitě, kde bohatí bohatnou a chudí chudnou. Tak. To je takový pěkný souhrn, co si nám Jirko řekl. A já se teďkon dostanu dál k, vlastně k častým, řekněme, dotazům lidí a i našich posluchačů. Jedním z takových dotazů je například, proč genderová ideologie, proč hysterie kolem Black Lives Matter a rasismus, proč multikulturalismus a tak dále a tak dále. A já se na to pokusím teďkon dát pár, řekněme, takových jasných odpovědí. Všech těch 17 bodů týkajících nebo vyplývajících z té agendy pro udržitelný rozvoj
jak jsem říkal, tak jsou body, které sami o sobě by až na výjimky nikdo neodsuzoval a většina by jim samozřejmě tleskala. Problémem tedy nejsou ty body jako takové, ale cesta, jak těch cílů dosáhnout. Těchto cílů, a to musí být jasné každému zdravě uvažujícímu člověku, nelze dosáhnout v podstatě jednoduchou cestou. Těchto bodů lze dosáhnout a právě k tomu teďkon, řekněme, ty globální elity toho využívají, lze dosáhnout ideologiemi, lze dosáhnout totálními nebo totalitními represemi a to z důvodu, že samozřejmě ty kroky, které vedou k plnění těch cílů, nejsou pro každého občana v podstatě konformní. Já uvedu teďkon pár takových krátkých příkladů. Co se týče genderu, je to cíl 5. Dosažení rovnosti žen a mužů a posílení postavení všech žen a dívek. Ono to zní hezky, ale samozřejmě to pozadí je tam trošičku jiný. Když se podíváme, co se tady poslední roky v podstatě děje a jaký cesty se k tomu, nebo jaký prostředky se využívají k dosažení té rovnosti žen, tak zjistíme, že dochází ke kriminalizování křesťanství. Ke kriminalizování společenských hodnot, podle kterých naše společnost žila několik, stovek tisíc let, že zde dochází k demonizování mužů a vytváření v podstatě lží, že zde dochází k masivní propagaci LGBT agendy. Že zde samozřejmě dochází k přetvoření nebo ke snaze o přetvoření naší celé společnosti. A tady je potřeba dodat, že skutečným cílem nikdy nebyla nějaká rovnost, ale tím cílem byla právě ta kriminalizace a ta dehonestace každýho, kdo se zastává těch, můžeme to nazvat, řekněme, tradičních hodnot. A samozřejmě jedním z těch cílů můžeme říct, že je i feminizace společnosti, protože ten, kdo má sílu se, řekněme, postavit proti útlaku a řekněme, ať už se jedná v rámci boje za lidská práva nebo jiné otázky, tak je to většinou potom vždycky muž, protože jsou to právě muži, kteří jdou do boje. A když zničíš muže jako podstatu mužskou, tak samozřejmě oslabíš tu společnost a ta společnost už se ti nepostaví. Ta ideologická zbraň, kterou oni používají, je obrovsky silná. A samozřejmě, že oni mají obrovskou výhodu v tom, že ty ideologie jsou léta protlačovaný a vyučovaný na univerzitách,
což je už veřejně známo. Teď poslední případ byl z Oxfordu, kde zakázali, tuším, Beethovena, protože a ještě nějaký další takovýhle významný hudebníky, protože za prvé to byli Běloši a za druhé žili v době řekněme otrokářství, tuším, takže by mohli způsobovat určité skupině studentů právě nějaký traumata a podobně. My jsme se tady setkávali minulý rok při řádění Black Lives Matter, nejen tedy s agresivitou a řekněme zničením soukromého i veřejného majetku. My jsme se tady setkávali hlavně a zejména s odstraňováním soch, s odstraňováním symbolů. A o to tady jde. V podstatě spousta lidí a i spousta, řekněme, opozičních politiků, alespoň tady v Německu, považují to dění dnešní za v podstatě podobnou situaci, jaká byla v Číně, kde došlo k té kulturní revoluci, a ne náhodou to srovnávají s neomarxismem nebo s marxismem, protože ty postupy jsou velice podobné a je potřeba zde zdůraznit, že ty ideologie, ať už se jedná o multikulturalismus, gender, ekofanatismus a podobně, že to jsou všechno tvrdé levicové ideologie, jo? A řekněme radikální. Takže tady je odpověď na to, proč se tak masivně propaguje LGBT, proč se tak masivně propaguje gender a podobný tyhlecty novoty, protože tady jde o to převychovat a v podstatě přeměnit společnost. Konec konců hovoří o tom, jak kniha Velký reset od Klause Schwaba, tak o tom hovořili i třeba například, tuším, že se to píše i v Istanbulské úmluvě, že je potřeba přeměnit, změnit společnost, postoje a mentalitu společnosti. Ano, přesně tak to tam je. V Istanbulské úmluvě je přesně napsáno, že se musí změnit postoje a mentalita společnosti. Istanbulská úmluva mimochodem do tohoto taktéž zapadá a taktéž se odkazuje na agendu pro udržitelný rozvoj 2030. Takže to je odpověď tedy na otázku, proč LGBT, proč gender, proč radikální feminismus. Další tady mohu uvést příklad. Já jsem dneska sdílel fotku, kterou jsem pořídil v Berlíně. Byla to fotka reklamní plakát společnosti IKEA, kde bylo napsáno, že do roku 2030 bude vyrábět nebo používat jenom ekologické a recyklovatelné materiály. Opět pro normálního člověka, neznalého problematiky, nic, co by ho nějak muselo vzrušovat, ale IKEA například skupuje celosvětově obrovský lesní plochy, protože už si nechce kupovat dřevo, ze kterého vyrábí ten svůj nábytek, ale proč by si ho měla kupovat a v podstatě pořád v uvozovkách vyhazovat peníze za dřevo a cpát ty peníze někomu jinému, když si sama může koupit les, který si vyrabuje. A oni samozřejmě
protože to se lze dočíst v tom akčním plánu, který už jsem taky v jednom z vysílání zmiňoval z Davosu, tak tam oni se honosí tím, že oni sice vykácí ty lesy, ale oni přeci zasadí nový malý stromečky. Takže to je jenom k tomu dalšímu bodu, který se týkal, který se týkal, těch bodů je tady hodně, no, který se týkal těch lesů, tam jeden z těch bodů to byl. Tak, jinak samozřejmě tohleto IKEA nebo dřevo lesy, to není jediná oblast. Tady to samé se bude dít i s vodou. I voda se dostane do rukou jenom těch obrovských, řekněme, korporací. My se těmhle těm jednotlivým bodům, jak jsem říkal, budeme věnovat v dalších dílech samozřejmě. Taky není žádným tajemstvím a psal o tom i mainstream Bill Gates, ten skupuje zase obrovský pozemky zemědělský. Proč? No, protože samozřejmě plánem je tady zmíněné zemědělství a s tím souvisí i, jak už jsem taktéž zmiňoval, utlumení produkce masa. Já jsem mluvil, určitě si vzpomínáte, s Pavlínou z Rakouska, která se mnou ze začátku dělala také zprávy. A Pavlína mi řekla, že v Rakousku v médiích, v mainstreamových médiích, už běží reklama na umělé maso. A že je tam u toho titulek, že umělé maso je lepší než maso opravdové. Takže skutečně ta čtvrtá průmyslová revoluce, ten velký reset, je v plném proudu a ty lockdowny, ty omezení, ty nařízení a vlastně to zastavení toho sociálního života a řekněme i toho pracovního, tak se jim pro tento plán náramně hodí, čímž se oni samozřejmě vůbec netají. Potom je tady další bod, který se týká dostupnosti zdraví a zdravotní péče pro všechny. No tak tady samozřejmě se mají na mysli například vakcíny, výroba vakcín. Německo bude od roku 2023 vyrábět AstraZeneca vakcínu a Německo bude vyrábět dokonce i Sputnik 5, ruskou vakcínu, což dneska potvrdil pro veřejnoprávní média ARD sám bavorský premiér Markus Söder. A Německo si stáhlo veškerý licence, v podstatě teďkon už mají tuším úplně všechny licence na výrobu úplně všech vakcín. A je jasné z mediálních zpráv, že vakcinovat proti koronaviru se bude každý rok, stejně tak, jako se vakcinuje proti chřipce, tak se bude vakcinovat i proti koronaviru. Budou to vyrábět Němci, a Němci na tom budou samozřejmě velmi vydělávat. Jinak, co se týče ještě těch vakcín, tak na Světovém ekonomickém fóru vyšel článek, který popisuje, jakým způsobem se vlastně mají stavět po celém světě fabriky na výrobu vakcín, nebo oni to mají být takový jako spíš buňky těch velkých fabrik. No a v podstatě nás budou
vakcínami zásobovat každý rok. Otázkou zůstává, jestli ty vakcinace budou nebo nebudou povinné. To nechci. Každý zatím domyslí sám. Já až narazím na jasnou informaci, taky samozřejmě taktéž zveřejním. Co se týče vymýcení chudoby ve všech jejich formách všude na světě. Tak tady narážím na to, co už říkal Jirka Froněk. Nebudete nic vlastnit a budete šťastní. Ono samozřejmě málo, trošku se lépe rozdělí mezi víc lidí, než když jeden má víc a jeden má a druhý má méně. Takže ten blahobyt takzvaný, ten se samozřejmě bude praktikovat globálně. V agendě pro udržitelný rozvoj 2030, já už jsem na to narazil před léty, tak tam jasně stojí, že se má vyrovnat sociální úroveň do roku 2030 Evropanů a Afričanů. A nyní už je snad každému jasné, kdo to zaplatí. Protože to zaplatíme samozřejmě my, protože ty Afričani nic nemají. Ale my jako Evropané samozřejmě máme. Takže tak, aby jsme všichni měli jenom to, co potřebujeme k funkčnosti, tak samozřejmě tak se to pěkně přerozdělí mezi Afriku a mezi Evropu a všichni, jak to řekla jednou Jana England Hrušková, všichni budeme stejně chudí, protože to prostě jinak nedopadne. No a takovýchto příkladů právě toho, co je nebezpečného na těch cílech té agendy pro udržitelný rozvoj 2030, tak takovýchto příkladů, by jsem tu mohl jmenovat spoustu, ale to jenom tak teďkon, aby si mohli udělat naši posluchači trošku představu. No a konečně k tomu patří i ty ekonomické modely, o kterých mluvil Jirka Froněk, které nám nedovolí už mít více, než má ten druhý, když to řeknu velice zjednodušeně, s výjimkou tedy těch politicky uvědomělých, tak ti budou mít o trošku víc než obyčejní lidé. A samozřejmě budeme na tom podobně, tak jako jsme na tom byli už před několika lety. Tak Jirko, možná by si k tomu ještě něco chtěl doplnit? Určitě jo, víš, Zdeňku, máš pravdu v tom, že pokud chceš, aby, nebo respektive pokud oni chtějí, aby všichni měli stejně, tak abys to vyvážil, tak musíš někde ubrat, aby si někde mohl přidat, jo. A to je zároveň i vlastně v podstatě alfa i omega toho problému, do kterého se ženeme, jo. Tak, aby oni mohli přidat tam, byť třeba v Africe, Asii, kdekoliv, tak budou muset, že jo, nám trošku ty kohoutky utáhnout, řekněme, jo. Proto my varujeme vlastně před tímhle problémem, jo. A samozřejmě v té agendě 2030 je takovýhle to vyvažování v hodně oblastech, jo. Může to být třeba i v zaměstnání, jo. Je tam zaměstnáno hodně mužů nebo hodně žen, no tak budeme muset nějaký muže, popřípadě ženy, vyházet, jo, abychom je nahradili druhým pohlavím a tak dále, abychom měli vyváženo. Takže už se nebude jakoby řešit to, jestli
ten dotyčný člověk, že ho tomu rozumí, jestli to umí, jo, jestli to chápe, jestli je prostě s ním zaměstnavatel spokojený, ale bude se řešit to, jestli má prostě, jaký má pohlaví, jo, nebo po případě, k jakýmu pohlaví se hlásí, jo, tak vzhledem tomu, že jich je přes 50, tak to bude docela těžká matematika pro leckteré firmy, jo, nicméně držme se toho, že pohlaví jsou pouze dvě, jo, a tohleto balancování prostě není úplně v pořádku, jo. Tak to jsou Z ty genderový, mýho promiň, pohledu teda. To jsou ty genderové kvóty, které se samozřejmě snaží prosadit dlouhodobě jak Evropská komise, tak i tady politické strany v Německu, protože já znám trošku víc tu situaci tady politickou, tak tady samozřejmě za to neuvěřitelně lobují zelení, což jsou teda, řeknu otevřeně, naprostý neomarxisti, to tam už nemá, oni už se tím ani v podstatě vůbec netají. Problém v Německu je ten, že zelení mají obrovskou podporu, oni jsou velice silní, oni budou velice silní, pokud budou volby do Bundestagu, tak budou na druhém místě a samozřejmě, že se dostanou nebo budou mít i ve vládě silnou pozici, takže tady už se předpokládá, alespoň podle vyjádření některých politiků AFD, že v podstatě tady bude 4-9 let vládnout, teda silně extremisticky levicově zaměřená nebo směrovaná politická strana a teprve potom snad Němci trošičku jako otevřou oči, jo, jak se říká, ale každopádně toto už je pravděpodobně toto už je prostě nevyhnutelný, oni zelení tady budou spolu vládnout a tam, kam to povede, uvidíme. Zelení mimochodem jsou největší zastánci těch lockdownů a těch nejtvrdších opatření. V podstatě největší procentuální počet voličů, právě kteří podporují tato opatření, tak mají právě zelení, takže to je obrovská síla. Oni nebudou mít potom problém, řeknu příklad, uzavřít Německo na 3 roky do lockdownu, jo, nebo na 5 let, protože většina těch jejich voličů jim v tom samozřejmě tleská. Takže to jenom tak pro to jenom tak vlastně pro zajímavost. No a jak jsem říkal, všechny ty body, kterými jsme tady vyjmenovali, tak my se jim budeme jednotlivě samozřejmě věnovat. Tam jsou důležitý právě ty ekonomické modely, ty nový ekonomické modely, protože ekonomická situace je neudržitelná, to oni vědí moc dobře a je potřeba změny, ale bohužel zatím se jim daří tu změnu prosadit nebo prosazovat těmito způsoby. Tak, Jirko, máme ještě... U nás právě, že stranu zelených, nebo respektive jejich agendu, kdy se začala rozšiřovat prostě do nějakých těch obludných rozměrů, tak převzali Piráti, no, v podstatě. Hmm. Takže v Německu jsou zelení, u nás jsou Piráti, v podstatě, jo... Ale oni mají stejný donátory, oni mají stejný sponzory, takže v podstatě se dá říct, že jsou, že spadají do jednoho pytle. Tak, no, pytle, ještě rozhodně. Já ještě tady můžu zmínit bod číslo 4, to je inkluzivní a spravedlivé kvalitní vzdělávání
a podpora možnosti celoživotního učení pro všechny, tak tohle to vychází tedy z řad, nebo to vychází z myšlenek nejen korporací, ale i neziskovek. Tady je ještě velice důležitá věc, kdo se vlastně podílel na tvorbě agendy 2030 pro udržitelný rozvoj a plus tedy těch dalších zmiňovaných úmluv a smluv, samozřejmě v první řadě jsou to politické neziskové organizace. Ty mají, řekněme, nejvyšší váhu a největší slovo, co se tedy tvorby těchto smluv týče. Potom jsou to zástupci bank, korporací, těch korporací je zhruba 70, tuším, kteří se aktivně účastní těch davoských jednání, ať už je to Coca-Cola, nebo ať už je to zmiňovaná IKEA, ať je to třeba Vodafone, ať jsou to další a další. A samozřejmě tyto politické neziskové organizace tím, že si vlastně přes politiky prosadí tyhle ty, nebo protlačí tyhle ty úmluvy a smlouvy, tak co se ve finále při naplnění těch cílů stane? Stane se to, že oni, aniž by je kdokoliv volil, tak se dostanou k moci. A nyní už spousta lidí, kteří v podstatě se začali zajímat o velký reset a o politický pozadí vůbec toho globálního fungování, tak přichází od nich velká kritika, proč v podstatě řídí politiku takoví lidé jako Guterres, jako Klaus Schwab a jiní a další lidé, které si nikdo nikdy nikam nezvolil a přesto mají naprosto zásadní a naprosto významný vliv na jak politické, tak hospodářské, ekonomické dění vůbec v podstatě ve všech zemích globálního světa. Takže i toto je takovej náznak toho, že v podstatě i ta politika se nám posunula někam, kde v podstatě už je to za hranou. Tak Jirko, ještě máme 2 minutky, tak jestli k tomu něco chceš říct? No, my jsme se v těch předchozích vysíláních taky o tom tak nějak bavili, že jo, naťukli jsme to, jo, a mě taky teda v zásadě překvapilo to, že se k tomu vyjadřujou prostě v Davosu různý, já nevím, jo, jordánský králové, jo, Abdaláh, jo, prostě a ty ostatní prostě státníci, jo, tak jako je poslouchají, jo, věnují se jejím jakýmsi potřebám, jo, a neřeší vůbec prostě, jo, vlastní zájmy, jo, prostě poslouchají tam kde koho, jo, ať je to globální odpovědnosti za ochranu zdraví uprchlíků, jo, před covidem, nebo že prostě vakcíny se zdají být příliš nacionální, jakože ty země prostě by se měly vzájemně podělit především s africkým kontinentem a tak dále. Jo, prostě je toho fakt moc a opravdu tam do toho hovoří úplně každý, prostě kdo si vezme slovo. Je to jasný. Samozřejmě těch témat nebo těch důkazů, protože my už začneme přinášet ke každému tomu tématu samozřejmě i důkazy, jasný, bude spousta. Takže tohle z toho byla jenom takovej úvod a do té celkové problematiky a v podstatě tady šlo o vysvětlení toho, v čem se
v čem spočívá to nebezpečí vůbec celý týhletý agendy a plnění těchhletěch za normálních okolností, řekněme, nesplnitelných cílů. Dobrý, máme tady 20. hodinu, dáme si teďkon krátkou 15-minutovou pauzu a my se budeme těšit, vážení posluchači, samozřejmě na vaše SMS zprávy, na vaše dotazy a i na vaše telefonáty. Takže teď, jak jsem říkal, krátkou 15-minutovou pauzu. Tak vážení posluchači, hudba nám dohrála, pauza nám skončila. Nyní je prostor pro vás a pro vaše dotazy, buď to SMS-kami, a nebo můžete volat na studiový telefon 605 760 791. A já volám na druhém konci přes Skype i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, slyšíme se. Ahoj, tak, ahoj, zdravím, slyšíme. Ještě jednou pěkný večer i tobě. Tak, podíváme se, už nám tady přišly nějaký SMSky. Iva z Moravy píše, moc vás zdravím a děkuji za hodnotné informace. Dostala jsem zprávu, kdy doktor Koleman a doktor Boše upozorňují, že vakcíny jsou zbraněmi hromadného ničení a propagátoři agendy 21 a velkého resetu mají v úmyslu vyhubit velkou část lidstva. Chci se tímto zeptat, co o tom víte. Děkuji za odpověď, jste skvělí. Iva z Moravy. Jirko, dávám ti jako první slovo. Tak, já bych chtěl poděkovat Ivě a zároveň bych chtěl říct i trošku jakoby aktualitu, řekněme. Hmm. Tak dneska vlastně 16. dubna, tak proběhlo dopoledne hlasování v parlamentu o pořadu schůze, kdy se řešila petice. Je to vlastně občanská platforma Zdravé fórum, jo, kdy tuto petici podepsalo téměř 80 tisíc lidí. Jo, a poslanecká sněmovna, mimo teda poslance SPD a nezařazené, tak v podstatě jednání o této petici odmítla. Je potřeba také říct, že tato petice prostě je zaštítěná řadou prostě odborníků, jo, v podstatě jsou tam jednoduchý tři požadavky, tak aby se žáci a studenti vrátili do škol bez podmínek, aby ochrana obyvatel prostě byla zacílena na rizikové skupiny a aby nějakým způsobem rozvolňování pokračovalo a vrátili jsme se k běžnému životu. Jo, dobře. Tak a odpověděl bych tím pádem i na dotaz, protože je zřejmý, že parlamentu nejde o 80 tisíc lidí, o jejich přání a nejde o to ani, aby si vyslechli odborníky, nejde o to ani, aby rozvolňovali a aby nás vrátili do normálního života. Tudíž je zřejmý, že samozřejmě jejich úmysly jsou očividně jiné. Jo? Otázkou je, jestli prostě jsou řízení a nebo zaplacení, jo, a nebo obojí najednou, ale prostě nějaký důvod v tom mají, jo, a to si myslím, že k tomu to i směřuje. Hmm. Tak já se neodvážím tedy nějak moc zabředávat hluboko do záležitostí, jakými jsou vyhubení lidstva, ale jedno je z těch dokumentů a z těch informací, které jsou zveřejňovány, ať už Světovým ekonomickým fórem, nebo politiky, nebo mainstreamem,
Jedno je zřejmé. Toto je samozřejmě, ty vakcíny jsou obrovský biznis. A to je naprosto zásadní a naprosto jasné. Stejně tak, jako ty úžasný FFP2 respirátory a podobně. Takže já si myslím, nebo já jsem přesvědčený o tom, že v podstatě ty vakcíny, protože se má vakcinovat každý rok a to už je víc než jisté, takže to je prostě jeden z těch prostředků spadající do těch nových ekonomických modelů, kde v podstatě budeme, kde se vlastně bude do nekonečna, tak říkajíc, vydělávat. Pardon, stejně tak jako na těch testech, stejně tak jako na těch rouškách, respirátorech, nebo jak se tomu v Německu říká, pomůcek ochrany úst a nosu. Tak. A já jenom uvedu takový příklad. Já jsem byl dneska po dlouhé době opět v autoškole, po půl roku zhruba, kdy byla přestávka kvůli těm lockdownům. Dostal jsem nový hodiny na jízdy, protože ty zkoušky mám až v květnu 19. A teďkon je novinka před každou vlastně jízdou, tou hodinou té jízdy, tak já, než vůbec vstoupím do kanceláře té autoškoly, tak si musím pořídit koronavirový test. Ten musí být samozřejmě negativní a teprve potom můžu usednout tedy s tím instruktorem do auta. Takže těch jíst mám naplánovaných 15 v tom rozmezí těch, tuším, že to jsou 3 týdny nebo 4, takže tam se člověk docela dost prohne. No a ty testy jsou mimochodem vyžadovány i když jde člověk do obchodu, teda mimo samozřejmě potravin, drogerie a lékáren. Jo, takže to je všecko je to hlavně o penězích. No, je to v podstatě výdělek, který nikdy neskončí. Takže na to bych odpověděl takto já. A ještě jednu takovou osobní zkušenost, jestli můžu. Já mám, ten, kdo sleduje můj Facebook, tak určitě zná, já mám tady dlouholetýho kamaráda, jmenuje se Klaus, je mu přes 60 let a jemu se udělala, jak se tomu říká, takovej ten opar na kůži růže a opravdu to je nemoc, která je infekčního charakteru, tak s tím šel k doktorovi a co udělal doktor? Jako první mu píchnul vakcínu proti koronaviru od Pfizeru. Samozřejmě v té době, kdy on měl právě tuto jinou virózu nebo toto jiné virové onemocnění. No a stalo se to, co se samozřejmě stát muselo. Objevily se tam nežádoucí vedlejší účinky, celý týden zle a samozřejmě nemohl na nohy a podobně, takže tady ta covidománie je prostě i mezi těma doktorama už tak prolezlá, že skutečně i kdyby vás srazilo auto a amputovalo vám to nohu, tak jako první vám dají vakcínu proti koroně, abyste náhodou neumřeli na koronu. Takže to jenom tak pro zajímavost. No. Jinak, Jirko, ještě jednu zajímavou věc, jak jsme se bavili v první části o té agendě pro udržitelný rozvoj,
tak tam je ten bod toho inkluzivního školství nebo kvalitního vzdělávání. Tak já jsem taky, už je to, právě když jsem dělal ty globální pakty, tak jsem na stránkách, tuším, že ministerstva vnitra, narazil v rámci právě, nebo v souvislosti s tou, ne, na stránkách ministerstva školství, s tou agendou pro udržitelný rozvoj na takovou zajímavou zprávu, ve které stálo, že do roku 2030 se Česká republika zavazuje připravit co nejvíce mladých lidí vlastně s univerzitním vzděláním pro nástup do sociálního sektoru, samozřejmě do neziskovek. Takže my tady budeme mít, nebo nám se tady přeměňuje a rodí úplně nová generace neziskovkářů, kterých tu bude tedy přehršel. Tak, máme tady další SMSku. Ahojte, tak slávisti to projeli, ale nepoklekli. Myslíte, že jim to vydrží? Marek od Pardubic. Tak Jirko, ty budeš asi fotbalovej fanoušek určitě. No, jak se to vezme. Samozřejmě byl jsem z toho potěšený. Jo, prostě z toho důvodu, protože proč se nechat vnucovat za každou cenu prostě něco, jo. Krom toho, tak zrovna Češi velkýma kolonizátorama nebyli, impérium jsme si taky netvořili, jo, a vzhledem tomu, že jsem viděl už několik fotografií, kde vlastně i ten anglický manšaft zdával hold třetí říši oproti teda Čechům, no tak jo, je patrný teda, že asi historie se opakuje, jo, že prostě Češi nebudou v podstatě jakoby poklekávat vůbec před nikým a před ničím, jo, co se jakoby tu dobu vnucuje, jo, je možný, že prostě dneska se poklekává, zítra nebo zase jindy se bude tančit kolem ohně nebo skákat na palmu, já nevím, jo, prostě nevím, kam tohle to směřuje, ale jsem rád, že to tak dopadlo a věřím, že to i tak bude nadále, jo, a evropský týmy, spíš asi ty východní, ke kterým bych teda zařadil i nás, tak tohle praktikovat nějak extra nebudou. Já bych sem k tomu jenom řekl to, že tady zvítězil zdravý rozum a nad ideologií a já doufám, že okolnosti, hlavně teda tlaky, nedonutí tedy slávisti to byli, že jo? Mm-hmm. No, tak je nedonutí k tomu, aby se za to snad museli omlouvat nebo někdy se k tomu připojovat, takže já mám za to radost. Tak, máme tady první telefonát. Tak, halo, dobrý večer, slyšíme se? Halo, slyšíme. Teda z Čech severních. Tak, už se slyšíme, dobrý večer. Večer. Dobrý večer, jsem ve vysílání, ano. Nemám mluvit. Ano, mluvte. Jo, dobře. No, já vás velice zdravím do studia, samozřejmě vás oba. A docela jsem si, teda já jsem neposlouchala, já jsem přijala teďka, tak jsem neslyšela, jak si, o čem byla ta první hodina, ale já většinou to docela poslouchám vás. Mm-hmm. A nadzvedla mě teda to, jak jste povídal o tom, jak toho pána očkovali, prostě v momentě, kdy vlastně on má daleko vážnější problém a zatížený organismus prostě infekčním zánětlivou růží na noze. Prostě problémem, který prostě by se měl řešit. Jak si to vůbec nemůžou dovolit, že to prostě takhle, my jsme opravdu odstoupili od všech jakoby zásad prostě zdravotních, medicínských, protože já jsem zdravotní laborantka, mě to fakt všechno prostě už připadá, že jsme museli se zbláznit, nebo já nevím, proč to takhle. Jako
co se to vlastně fakt děje? Nemůžeme se vrátit prostě k nějakým zásadám, protože každý zásah do organismu se dřív bral jako invazivní. V podstatě i očkování je invazivní. A nemá se dělat v momentě, kdy je ten organismus oslabený čímkoliv jiným. Vždycky se to má dělat, pokud možno v období, kdy prostě ten člověk cítí ready. Pokud možno vůbec. Jako, proč se takhle vlastně, co to má znamenat tohleto? Teď se prostě úplně zpronevěřujou Hippokratový přísaze a všemu prostě tomu, co, já nevím, já učili věci, které prostě dneska vůbec neplatí na zdravotní škole. Asi, já nevím, já jsem musela být na jiný planetě. No. Jako, co se to vlastně děje? Vy prostě to testování dětí. Nikdy se netestovali dřív, já jsem dělala na krajské hygienické stanici na mikrobiologii v Praze. Brali jsme tam, dělali jsme tam přesně tyhle ty vzorky, ty vzdušní se to říkalo, ty výtěry jsou vlastně jako vzdušná laborka, očkuje se to pak na ty plotny, když se teda dělá jako bakteriální prostě, no v podstatě testování na bakterie, že jo, prostě jako, no ale samozřejmě z těch virů tam muselo být taky kvantum, že jo, pochopitelně, a teda už taky byly koronaviry a byla a jejich velká skupina. A další věc, nikdy předtím nemutovali, nebo jsme nevěděli o těch mutacích, když je to velká skupina virů, najednou vidíme o tamhle brazilský a britský mutaci a tamhle tý mutaci, prostě... Jak to? Teď to přece nedává logiku. Jako logiku, když to člověk srovná s tím, co bylo, tak je to prostě tak jako vybočující z, jakoby z normality, z toho, co tak nějak jako předtím teda platilo. Tak přece mi neříkejte, že, že to je všechno tak jako přirozeně normální. Protože já na tom nic přirozeně normálního nevidím. No, my můžu mluvit, myslím, i za Jirku Froňka, teda určitě. Taky ne. Ano, no, a můžu vám říct, že já když jsem zjistil, že mu to očkování píchli, protože víte, já se tady dost často setkávám s tím, že mi lidé, hlavně z těch ohrožených skupin, jak se nazývají, tak, že oni říkají, no já to očkování si musím nechat píchnout, protože mi ten dotyčný lékař, který mě ošetřuje, tak mi prostě natvrdo řekl, že pokud to odmítnu, takže už mě prostě nikdy ošetřovat nebude, že si budu muset najít jinýho lékaře. A třeba právě ten Klaus, on chtěl tohleto potvrzení, řekl dobře, tak já teda to akceptuju, ale chci to od vás písemně, že mě teda nebudete dál ošetřovat, protože odmítám očkování a já si najdu jinýho lékaře. A to už ten lékař odmítnul, jo? Mu takový potvrzení písemný vyste. Nedá to písemně, no. Jo, ale to jako, že ho naočkovali při vlastně vypuknutý infekci, protože já k němu je... Ono se mu to udělalo na zádech a přešlo mu to jako dopředu, jo? Nad břicho. A on si na ty záda prostě nedosáhne, takže já jako za ním jezdím každý druhý den, abych mu to namazal zinkovou mastí. Ona mu to teda hodně rychle jako pomohla, ono mu to jako pomohlo, nevím, jestli na to dostal ještě nějaký léky. Takže to, ale jako opravdu třetí den, co mu to vypuklo, tak normálně prostě mu píchli tuhletu očkovací látku. Dostal Pfizera. Já jsem kouknul i do jeho očkovacího průkazu a jako ty vedlejší účinky tam prostě potom měl, no, nechuť k jídlu, že jo, nevolnost, zvracení, jo, teď na ty nohy nemohl, protože prostě to měl jako oslabený a tak, no, takže já jsem z toho byl taky docela hodně, hodně naštvaný, to se jako přiznám. No. A já teď, když to teda poslouchám, ještě mi jakoby napadá, že mu třeba nedali, protože já jsem vlastně invalidní, já jsem s vrozenou chorobou, ale jenom se divím, jako třeba mi tady jezdí teda zdravotní sestřička, jako zdravotní domácí péče. Něco takového neexistuje v Německu, nebo prostě když se potřebuje, protože na záda si většinou člověk opravdu nedošáhne, já se taky na nějaký části těla nedošáhnu, jako třeba se nedošáhnu jakoby k prstům nohou, prostě se nevohnu, prostě já mám vírusy v kloubech a mám prostě blokace, mám problémy. A že mu třeba taky nedali něco takového po tu dobu, kdy potřebuje ošetřit místo, na který se vlastně velmi těžko člověk sám
vlastnoručně došáhne. Jako tady měli by mu něco takového jako praktický lékař prostě napsat. No, tak... Oni pak jezdí zdravotníci vlastně jakoby do domu, že jo, to by to. Ne, jako jsou tady, já hodně jich tady vidím jezdit po Berlíně, ale jemu to nepředepsali. Jako lékař mu to nepředepsal, prostě mu jenom dal ten recept na tu mast, píchnul mu Pfizera a poslal ho domů. Ach, jo. Takže... A mně, že to je všechno tak dobrovolný, no. No. Jinak jenom vlastně, jako já jsem teda taky přemýšlela vlastně, protože tak nad tím, tak mě zatím snad ještě, já budu ráda, když, nevím, doufám, že to nebude tak rychle, aby na mě to, ale prostě mám přítele, co je učitel, takže na ně budou asi tlačit daleko masivnějiš. No a jak to vlastně udělat, já jsem třeba radila, nebo mě teda napadlo, protože oni vlastně dávají podepsat ten souhlas informovaný a přitom ten člověk není vlastně informovaný. Přece, kdyby chtěla být pořádně informovaná, oni by měli dávat v podstatě jaksi papír a testy k té očkovací látce notabene, kdy to ani Evropská unie pořádně nechce ty smlouvy jakoby zprůhlednit a tak nějak dát prostě k vědomí všech. Jo, tak jsem vlastně jako doporučovala, nebo já nevím, psát tam třeba jakoby poznámku, protože oni hned chtějí po člověku jako podpis. A já si myslím, že spoustu lidí vlastně jako do důsledku si neuvědomuje, co podepisuje. Já jsem jako navrhovala tam dát dodatek s tím, že prostě ano, za téhle situace jsem podepsal tenhle ten papír, jelikož bla bla bla, a pak, když budou nějaký vedlejší účinky nebo cokoliv, budu chtít náhradu ne na státu, ale napřímo na té firmě. Jakoby nějak, jak, proč se to nedá, prostě proč jsme jako opravdu ovce dohnaný do nějakého rohu, v kterým vlastně nemůžeme manévrovat. No, to je dobrá otázka. Protože je to hrozný vlastně. No, protože jako, oni to totiž v podstatě nejsou ani vakcíny. Jsme lidské bytosti a na tohle to bychom měli nárok. To je normálně jako s výrobkem, kde návod k použití, tak s vakcínou by měli jít prostě jak složení, tak prostě vlastně atesty a tohle všechno by mělo být prostě součástí toho, že vám něco prostě tady dávají do těla. No. Já bych to chtěla třeba vidět, já bych to opravdu na vlastních očích chtěla vidět. No. Jako. Tak tady je potřeba si uvědomit jednu věc, tohle všechno je vlastně založený ani ne tak na lékařských odborných podkladech, jako většinově na politických rozhodnutích. Jo? A to je ten kámen úrazu hlavní, který prostě je tady evidentní. No, takže... no to je evidentní, no, ale takhle přece dřív jako zdravotnictví nefungovala, přece je to prostě, to je opravdu cesta do pekla. Jako dobře biznis, ale jako biznis ve zdravotnictví tímto způsobem, to je něco tak hroznýho. Měl bychom se opravdu probrat, neboť nás může opravdu, já nevím, jako... Co se vlastně, ty lidi vůbec nevědí, co to s nima teda, co to udělá za 5 let, teprve budeme vidět, až těch 5 let ano, uběhne. Ano, přesně tak, to totiž neví nikdo. Jo, u těch mRNA vakcín... Jak můžeme prostě očkovat lidi a nevíme o tom nic, to je zvěrstvo. Je. Já nevím, já mám stejný názor jako vy, no. To je jako počkat, to tak dělali takovýhle pokusy nějaký, že jo, v koncentračních táborech, no prostě. Tam lidem naočkovávali, co přímo bakterie a zkoumali, co, že jim to rozežere celou nohu až na kost, že jo. Takže měli jenom kůži a kost, měli zahnisaný všechno pomalu. Tak to, ale ne, snad to nebude tak hrozný, já věřím, já bych ráda věřila, že to nebude tak strašný. Ale všechno, co pozoruju, mi nepřipadá, spíš mi to vlastně jako směřuje k tomu, že v tom nic dobrýho možná na konci ani vůbec nebude. Uvidíme. Myslím si, a já nevím. No. Netuším. Dobře, ne, tak... Nevím, tak jo, já se omlouvám, ale... omlouvám, že se vás my jsme rádi, za váš telefonní hovor samozřejmě a za informace, které jste nám zase vyposkytla. Uvidíme, no, jak to bude dál, no. Každopádně platí jedno a to, co jsem právě říkal, že ty vakcinace budou každý rok, jo, budou každoročně. Protože Německo, jak jsem říkal, skoupilo ty licence na výrobu těch vakcín,
od roku 2023 budou vyrábět AstraZeneca. Dneska teda vyšlo na ARD veřejnoprávní, že v Bavorsku se bude vyrábět Sputnik 5 a v mainstreamu proběhla zpráva, že ta vakcinace prostě bude stejná jako u vakcinace na chřipku, prostě každoroční. Jestli bude povinná nebo nepovinná, jak říkám, to zatím jako se nikdo neodvážil říct. Takže no ale jste, jakoby, jo, děkuji moc krát, že jste mě vyslechli. Jenom poslední je. Řeknu jenom, že jako sotva to stihnou jakoby na očkova, tak budeme mít podzim a zimu. No. A budeme mít jakoby po tom roce a bude se to točit na novo. Vždyť to je vlastně jako, to ani není sinusoida, to je vlastně, to sotva stihnou a ono to začne znova. No. Tam není v podstatě, kde by bylo vidět jako to, že se můžeme na chvíli vrátit do toho normálu. Teda aspoň mě to tak vypadá, že to tam není. No. Dobře, uvidíme. Tak přeju krásný večer všem i vám. Přeju hlavně zdraví, neboť je důležitý a nedá se ani koupit, ani ukrást a ani naočkovat. Přesně tak. Říkám já. Tak jo, děkujeme moc krát za zavolání. Také. Děkujeme moc. Naslyšenou. A máme tady... Máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se? Ano, my vás slyšíme. Dobrý večer, já vás oba zdravím. Děláte výborný pořad a mám takový dotaz. Tadyhle ten deep state a všechny ty věci, které se dělají s tím covidem a tak dále, nový úděl a všechno, to přeci dělá hrozný kvantum lidí. Ano. A teďka chtějí všechny prostě obyčejní lidi nějak zotročit a to prostě budou takový povoloroboti a tak dále, no prostě schudnou ty lidi, že jo, jako osvobodí se od majetku a tak dále, ale zůstává masa lidí deep state, doktoři, ty se cítí jako elita, doktoři jsou velká elita, velká skupina. Jak budou tyhle lidi žít vedle těch chudáků, který nebudou mít nic, to budou žít v nějakých rezervacích, kde si budou užívat, nebo takhle, protože ty obyčejní lidi uvidějí, že tohle to jsou ty hajzlové, který na nás vydělali, nebo nás ty otrčit a oni se tady prostě mají všechno, nebo takhle, a my nemáme nic. Jak to bude dohromady? To prostě ty lidi přeci se naštou a půjdou do nich už hlava nehlava, protože nebudou mít co ztratit. Tak nevím, jak tyhle dvě skupiny, nebo kde je ta hranice, kdo bude ten jako vyvolený a kdo bude ten porobený. No, dobře, no. My se na to pokusíme odpovědět. A děkujeme, děkujeme za zavolání. Naschledanou. Tak, Jirko, dám ti slovo a pak na to odpovím já. Tak, ono... Kdo bude ten vyvolený a kdo bude ten plebs, tak v podstatě asi to bude úlohou každého otroka. Jo? Prostě ten, který otrok bude potřeba, tak ten bude požívat určitá privilegia. Jo? Řekněme dům, auto, jo? A takovýhle ty základní věci bude prostě na výsluní. Jo. A ten otrok, který bude prostě v té šedi, takový ten obyčejný, jo, který jako úplně není potřeba, když umře, jak se nic nestane, jo, prostě jenom jakýsi číslo, který může být nahrazeno, tak ten bude prostě ten živořit. Jo. Prostě ten bude ten život nějakým způsobem jakoby se přes něj přenese, jo, prostě a zemře, jo, v podstatě asi takhle by to mělo vypadat, jo, už dneska oni, jo, ta elita prostě tak žije dneska běžně prostě za plotem v nějakých svých rezidencích, kam v podstatě veřejnost nemůže, nebo jo, ani se nedostane, mají tam různý brány, zabezpečení a tak dále, chrání sebe, chrání svoje soukromí, chrání svoje v podstatě kolegy,
před světem, takže asi i takhle, jo, jak je to dneska, tak si myslím, že to bude pokračovat dál, akorát to bude prostě víc zřejmý. Jo. Hmm. Tak já bych na to odpověděl úplně jednoduše. Tady v Berlíně je to vlastně mezi Berlínem a Postupimí je, myslím, že to spadá ještě pod Berlín, je to část, která se jmenuje Wannsee a to je milionářská oblast. Tam jsou jezera, lesy, mezi tím jsou rozestavěné vily a bydlejí tam v podstatě, řekněme, jedni z nejbohatších lidí, jo, vůbec z Německa. A nebo část teda z nich. A to je taková klidná lokalita a já si dokážu krásně představit, že právě do takovýchto klidných lokalit se přestěhujou, řekněme, ti vlastně vyvolení a když není přeci problém tam rozestavit security nebo tu ochranku nebo cokoliv jiného, aby to tam hlídali. Třeba v Americe mají takový, tuším se to říká village, jo, to jsou takový ty vesnice, které jsou obehnaný těma zdma a tam prostě jsou ty vily a tam ty milionáři bydlej a bavějí se a nikdo se k ním nedostane, takže asi takovýmhle způsobem, když to řeknu úplně jednoduše, jo, ono za každého totalitního režimu vždycky i mezi těma nejchudčíma lidma byli lidi, kteří byli třeba povolní tomu režimu a pomáhali mu a měli víc a tak dále a taky je lidi nelinčovali, jo, takže já si nemyslím, že lidi by jako masově, to by muselo dojít, řekněme si, otevřeně k revoluci. Ale já jsem v této otázce docela skeptický, když sleduju vlastně ten stav té veřejnosti a je jedno, jestli je to v Německu, v České republice nebo kdekoliv jinde, protože ta společnost je tak rozdělená, jako ještě nikdy dřív takhle ji nerozdělila ani migrační krize, jako ten COVID a samozřejmě jeden se bojí druhýho, když to tak řeknu, a ty lidi si nemyslím, že by teď ještě v nějaký dohledný době jako vytáhli v uvozovkách do boje. I když teda mezi lidma to vře, jo, o tom žádná. No, takže to je taková moje odpověď na ten dotaz, který tady padnul. No. Jinak já jsem měl minulej týden dovolenou a byl jsem, protože se do Čech samozřejmě kvůli uzavřeným hranicím a kontrolám a těmhletěm věcem, ne že bych se tam nedostal, ale bylo by to hodně problematický a jistota, že bych se dostal potom zpátky sem, taky nebyla stoprocentní, takže jsem jezdil tady po Německu a s jedním takovým zajímavým člověkem jsem se setkal. Byl to člověk, který teda tady žije v Německu 17 let, se sem přestěhoval a dařilo se mu, měl tady business, firmy a dva měsíce před tou pandemií, jo, investoval 250 tisíc euro, vlastně úplně všechny peníze, co měl z předchozího podnikání, tak je investoval, udělal 4 další firmy, měl několik desítek zaměstnanců a ten COVID vlastně, nebo ne ten COVID, ale, nebo koronavirus, ale politický rozhodnutí, tak díky nim vlastně o všechno přišel, bez náhrady, bez ničeho. Ty lidi samozřejmě, kteří pracovali v těch firmách, přišli o práci, jsou na úřadech a podobně a v podstatě takhle, jak se říká, ze dne na den jako skončil, no. Měl z toho potom i velký jako psychický problémy samozřejmě. Já takových lidí tady znám několik v Německu a tohle je samozřejmě taky záměr, protože
protože bez toho, aniž by zničili malí a střední podnikatele, tak by ten velký reset prostě neprovedli, protože by nemohli. Jo, takže to jako jsou takové zkušenosti, se kterými se člověk setkává v podstatě denodenně. Ale mám jednu radostnou zprávu, to mi udělalo včera radost. Já jsem šel kolem takovou ulicí v Prenzlauberku, když jsem šel od doktora, a viděl jsem, tam jsou takové obchůdky, a viděl jsem v jednom, že to bylo kadeřnictví a tam bylo napsáno: bereme bez, nebo přijímáme zákazníky i bez předchozího termínu, jako bez rezervace, ale jako s tím koronatestem, ne? Že musíš jako předložit ten negativní test. A hned vedle byl nějaký obchůdek, já nevím, s nějakýma, no, ruční výroba, takový nějaký prostě výzdoba do bytu a tak. A tam normálně na drsno byl vylepený papír: račte vstoupit, jo, nebo můžete vstoupit, nepožadujeme žádnej koronatest, prostě vstupte a jste tu vítáni, jo, něco v tomhle tom smyslu. Takže i některý ty podnikatele prostě, protože samozřejmě ty testy jsou nařízeny, jo, tam jako bez těch testů se teďkon už, jak jsem říkal, nikam nesmí, kromě teda do těch supermarketů a drogerií a lékáren, jo, tak ty lidi, ale než aby zkrachovali, tak prostě oni jako ty rizika prostě podstupujou, no, takže, a to mi udělalo tak trošku jako radost. No. Nevím, Jirko, ty bys mi možná mohl říct, v České republice, já vím, že tam byly taky nějaký protestní akce těch podnikatelů, že otvírali i přesto, že museli mít zavřeno a tak, ale teď jsem v mainstreamu minimálně na nic nenarazil. Utichlo to? Ono samozřejmě na takovýhle undergroundový podniky samozřejmě v mainstreamu asi nenarazíš. Jo, nicméně je potřeba si uvědomit, že tady jde o přežití. Jo. Jde v podstatě o přežití těch lidí, těch podnikatelů, kteří mají zavřeno prostě nuceně. A je potřeba si taky říct, že to je prostě z důvodu, ne, že by o tom odborníci rozhodovali tak, jak by mělo být běžný, jo, ale rozhoduje o tom v podstatě parta s prominutím idiotů. Jo, bavíme se teda o politicích, kteří ze dne na den prostě se stanou odborníkama, lékařema a já nevím, kde si, co si. Jo, je to opravdu tristní a podle toho to i tak vypadá. Jo, to řízení v podstatě u nás v republice. Já teda jsem u nejmenované kadeřnice byl, podařilo se mi nechat se po asi 5 měsících ostříhat. Jo, samozřejmě nebyla teplá voda, nebylo topení, jo, protože jako otevřeno bejt nesmí, jo, ale myslím si, že takových příkladů jsou mraky, jo. Tím lidem už dochází trpělivost a samozřejmě je potřeba to pochopit, jo? Že prostě tohle se děje a dít bude, a ten odpor vůči v podstatě politikům bude sílit. Jo? Myslím si to, jo. A když bych se měl vrátit ještě k tomu předchozímu telefonu od paní ze severu, já si myslím teda osobně, že tohle ani vakcíny nejsou. Jo? Podle mě to je prostě nějaký experimentální pokus na genovou modifikaci. Jo? Každý dneska už tak nějak přehled o těch vakcínách má, takže zjistil, že v podstatě očkujou jakýmsi upraveným covidem, jo? Než teda přilítne z jeskyně zase další modifikace. Jo?
A je jasný, že tenhle modifikovaný koronavirus nezpůsobí zápal plic, jo, ale ten průběh toho onemocnění je stejný, protože spousta lidí prostě má po vakcinaci problémy, bolí je klouby, jo, jako kdyby prodělávali průběh té chřipky, jo. Několik lidí mluví se o tom, že to je málo, jedna promile nebo jeden z milionů a kdesi cosi má emboli, ale to prostě je jako z důsledku té vakcíny. Ta embolie prostě nevylezla na světlo světa najednou prostě týden po vakcíně. Jo? To je prostě taky šílenost. Jo? Jak jsi říkal ten příklad s tím známým, já mám taky příklad se známým. Ten měl oboustranný zápal plic. Šel do nemocnice, jo, protože on se tak nějak zná tu zdravovědu, jo, takže rozeznal vlastně, co mu je, šel do nemocnice s tím, že chce na rentgen a chce medikamenty na to, aby mu prostě ten zápal plic vyléčili, oni ho vyhodili z nemocnice, že prostě bez testu na přítomnost koronaviru, který teda mimo jiné pak teda měl, jo, tak ho ošetřovat vůbec nebudou, že ani na ten rentgen nepůjde a tak dále. Jo, a než se dostal na testy a než se dostal k výsledkům, tak si mezi tím musel sehnat sám antivirotika a léčit si ten zápal plic, jinak by už tady mezi náma nebyl. Jo, a takovýhle věci se dějou. Jo. Pak samozřejmě, jak se postupuje, jak zdravotní systém funguje, je taky otázkou, pokud pošlou slepého člověka, nevědomého člověka kompletně do práce, jakože že je schopný práce a že má jít do práce a že nemůže dostávat invalidní důchod a kde si co si, jo, takovýhle excesy jsou, jo, prostě a mě to ani nepřekvapuje teda. No, mě to taky nepřekvapuje, ale naštvalo mě to teda řádně. Dobře. Tak jo, pomalu se nám chýlí dnešní pořád ke konci. Já tady, my se budeme příští víkend věnovat prvnímu bodu právě z té agendy pro udržitelný rozvoj a to je vymítit chudobu ve všech jejich formách všude na světě. A máme tady ještě telefona, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady ještě jednou Iva z Moravy, můžu mluvit? Můžete a máme prosím jenom 2,5 minutky, tak poprosím rychle. Tak, já to zvládnu. Já jsem se chtěla zeptat, jestli v Německu může nahradit negativní test potvrzení na přítomnost protilátek po prodělané nemoci. Děkuji za odpověď. Tak jo, taky děkujeme. Tak, co vím, tak tady v Německu se vydávají jako potvrzení po prodělané nemoci přímo ty potvrzení, ale ten negativní koronavirus, koronatest, zatím to tak není, protože já budu mít teďkon ve zprávách právě, nebo ne teďkon, ale od 21.30, tak mám ve zprávách příspěvek, který přímo tohleto zmiňuje a zatím je to v bodu jednání, jo, na vládní úrovni, takže zatím to neplatí. Tak a my už teda budeme muset končit, protože já budu muset předat vysílání do dalšího studia. Jirko, díky moc, že jsi přijal pozvání. A jestli budeš mít čas, tak příští teda týden bychom udělali tu takzvanou chudobu. Jo, budeme vymycovat chudobu na celém světě. A samozřejmě na to se řádně připravíme. Jinak, jak jsem teda teďkon řekl, tak na programu jsou rychlé zprávy, potom jsou zprávy ode mě, protože ve středu jsem kvůli technickým problémům vysílat ty zprávy
nemohl, takže máte aktuální a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi teda se všemi rozloučit. Jirko, moc krát ještě jednou děkuju, vážení posluchači, děkuju. Vám taky děkuju za pozornost a loučím se s vámi. Takže ještě jednou všem pěkný a příjemný dobrý večer. Naschledanou.